škola, která je známá v pardubické veřejnosti pod jménem Dašák, si myslím, že si získala v té době, co jsem tady působil, velkou popularitu a měla velké a velké úspěchy. Když dnes zvažuji, co pro mě slovo Dašák znamená. Na prvním místě škola, do které jsem chodila tak dlouhou dobu. Vlastně Dašák, to znamená můj studentský a učitelský život. Pro mě to bylo nejprve 10 let učení na této kvalitní škole a 7 let práce v manažerském týmu gymnázia. Musím upozornit, že jsem studoval a chodil do školy tady v té budově, co je dnešní to sportovní gymnázium. Ta škola mě mnoho dala, protože jsem tady se setkal s vynikajícími žáky v matematicko-fyzikálních speciálkách. Dobře jsme si rozuměli a chci říct, že pokud bych se já mohl považovat za dobrého učitele matematiky s dobrými výsledky, tak za to děkuju těmto žákům, protože tyto žáci mě donutili, aby dělal víc a víc, abych jim řekl víc a víc a tak dále. Musím konstatovat, že gymnázium je jedna z nejlepších škol v republice, v celé České republice. Má a mělo a bude mít výborný kolektiv učitelů a mnoho nadaných žáků. Hodiny strávené na pardubickém gymnáziu i přes prohry, které jsem tam získala, byly především chvílemi jednak radostné práce s mladými lidmi, jednak pocitu uspokojení z vykonané práce a i z celoživotní volby, která dala mému životu smysl. Být učitelem, to bylo víc než řemeslo, protože výhoda tohohle je, že to je styk s lidmi. Za mého působení styk s lidmi, kde si ne vždy s každým člověk vyjde, ale převažuje to kladné vztahy i po letech, radost, že člověk něco dokázal. My jsme poznali díky gymnázijním studiím všecko možné. Měli jsme sportovní, nebyla sportovní gymnázium, ale hráli jsme fotbal za gymnázium, hráli jsme basketbal za gymnázium, v Pace, kde jsme dokonce získali takový nějaký pohár. Jo. Mě nabídl tenkrát prorektor, vynikající matematik, mě nabídl, abych přešel na VŠHD Pardubice. Tak jsem přešel, zkusil jsem to, ale mě chyběla jedna věc. Mě chyběl kontakt se žáky. Tam jsem prostě poznal celou řadu profesorů, kterým zanechali ve mně plno vzpomínek. Většinou jsou to všechno dobré vzpomínky. No, bylo to pěkný. Závěrem mi nezbývá, než popřát všem učitelům, studentům hodně tvůrčích sil, hodně zdraví, spokojeností a chci jim poděkovat za roky, co jsem s mladými lidmi mohla strávit, protože to pro mě znamenalo, že jsem si, jak doufám, udržela mladého ducha.